Licoměřicích stojí na místě bývalé tvrze Mazlivá kočička. soukromá rozhledna manželů Bohuňkových. Ti ji postavili v roce 2007 bez dotací. Mají tu roztomilou kočku a z horního patra se můžete pokochat vyhlídkou na široširou rovinu Čáslavska a Kolínska. Majda dnes jede na novém karbonovém kole, které váží jen 9 kilo. A Týnka má sedlo, které netlačí. Sell'Italia Small Lady Gelflow. Železné hory nesou své jméno podle železné rudy, která se tu na mnoha místech těžila. Už latinsky psaná zbraslavská kronika ze 14. století uvádí název Montes Ferrei. Ve skutečnosti je to spíše vrchovina s kopci a protáhlými návršími. Cyklisté sem jezdí rádi, je tu zajímavý terén, místy trochu náročnější, cesty mají přírodní povrch a vedou přes louky a lesem. A krátká stoupání vědou i děti, tedy pokud jsou na kopce zvyklé a mají něco naježděno. Týnka dnes poprvé jede úplně sama bez tyče, ale nervózní je z něčeho úplně jiného. Já si musím ještě udělat domácí úkoly. Týni, to asi nestihneš dneska, to pochybuju. Možná, že pojedeme za tmy, víš? Znáš to. Z Licoměřic jsme vystoupali na hřeben a po něm jedeme přes vrch Krkanka do Rudova. Pak pokračujeme podél hřebene jihovýchodním směrem až k Sečské přehradě. Kromě rozhledny, kterou jsme navštívili na začátku, nás čekají 3 hrady a spousta hezkých vyhlídek. A samozřejmě rozmanitý terén. Na obzoru je hrad Lichnice. Pochází ze 13. století a byl královským hradem Karla IV. Nás však kromě historie zajímá i to, že u vstupu je občerstvení s pivem, párky a brambůrkami. Na zdraví. Hrad vydržel obléhání husitů i Švédů, ale nakonec byl pobořen na rozkaz Ferdinanda III. Ve zbytcích věže bylo v roce 2017 postaveno ocelové schodiště s vyhlídkovou plošinou. Z ní si prohlédneme panoráma Železných hor i okolní krajiny. Před námi je pěkný sjezd klíšťovou lesní cestou do Třemošnice a pak čarokrásné Hedvičino údolí. A čijou klíšťáci? Tak už mám dneska druhýho klíšťáka. Pokusil se mě jeden sežrat. Týni, a ty nemáš klíšťáky? Ne, zatím 0. Hedvičino údolí vede podél Zlatého potoka z Třemošnice k Pekelským rybníkům. Okolo je přírodní rezervace s bukovými lesy. Cesta je to nenáročná, ale Pája nás opět pobaví svým klasickým pádem v nulové rychlosti. Ach, ta SPDčka. Pekelské rybníky jsou 2. Dolní peklo a horní peklo. Slouží jako ochrana Třemošnice před povodní. Přejedeme po hrázi horního pekla a za chvíli už budeme u Sečské přehrady. No, za chvíli. Ještě sjedeme do horních počátek a pak údolím podél potoka budeme stoupat k chatové kolonii u Seče. Tak co, holky, jak to jde? Blbě, mám hlad. A teď si zahrajeme naší oblíbenou hru. Kohoutek nebo slepička? Kohoutek nebo slepička, Týni? Kracan. Tak to byl krocan. A jedeme dál. Přehrada Seč z roku 1934 leží na řece Chrudimce. Hráz je zděná žulovými kvádry mezi skalami, na nich stojí zříceniny hradů Oheb a Wildstein. Viděli jste tu vejšku dolů, teda tu hloubku? A kde je ten hrad? Tamhle. My jsme se rozhodli objet přehradu kolem dokola, což lze z části po pěšince. Ale hrad Oheb budeme muset objet po silnici.
Tam jsme zachránili silniční cyklisty z Nového Bydžova, kteří jeli na kratší výlet o délce 170 kilometrů a nevzali si sebou nýtovačku na řetěz. Lesní cestou zamíříme k rekreačnímu středisku Na Pilce, kde je příjemná hospůdka. Cesta a pak pěšinka vede hustým lesem mezi skalami a terén je trochu náročnější. Zvlášť poslední úsek vedoucí po modré značce, ten je spíše pro zkušenější cyklisty. Tak, a za chvíli nás čeká lávka a přejezd přes louku a budeme na Pilce, kde si dáme malinovku. A nedáme, protože mají otevřeno jen v létě. Najíme se z vlastních zásob a budeme pokračovat kousek podél Chrudimky. Pak vyjedeme nahoru do Klokočova, kde je hezký zámeček, a sjedeme zpátky k Sečské přehradě. A tady nás zachránil hostinec pod Drnem. Měli otevřeno. Jsme zachránili, jsme mu život. Ale za to je víc růžové. Na zdraví. Na zdraví. Servus. Kolem židovského hřbitova zamíříme opět podél hřebene Železných hor směrem k Třemošnici. Hřeben pak u Javorky přejedeme na druhou stranu a po červené a pak po žluté dojedeme do Třemošnice. Pak nás čeká moc příjemná cesta po okraji lesa při západu slunce. Tak, servus!